slovanský DJ a producent Laidback Luke v Čechách. Zkouška silvestrovské oslavy s hymnou Show Me Love. 17. prosince v pražském klubu Sasazu. 17. DJ Planety, Resident Sensation White, remixer mistr houseového zvuku, Laidback Luke. Dále vystoupí John Carter a Lady Jane 17. prosince v Sasazu. Na party vás zve Live 61. Předprodej v síti Ticket Pro.